Kde je ten zmrt? Víc vpravo. U baráku nebo v baráku? Ne, pod horizontem. Běžou vám doprava, Aranž, někde tam. No, ale jeden je už v tom baráku. Ty vole, ale oni mě prostě trefí hned, ty vole. Mají Jde dozad, M16. ticho. Ale já jsem tady safe, kdyby Orange přiběh. To je na piču zbraň, vole. Jsou na střeše dva a docela nahitovaní. Hocka, pojď. No, ne, už tam vylez nahoru, vole. Já jsem za stromem, no, ale... Jdou ke mně, rašujou mě. Jeden nenoklej, další mě. 3 kilo je hoši. Někoho zvede, tak Nice. mě. No jo, tak Já mrknu, jestli tam